Dobrý den, přátelé! Je tu úterý a v tuto dobu obvykle přichází pořad, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Leč včera monitor nebyl, takže pokud čekáte na pořad, co se nevešlo do včerejšího monitoru, tak se nedočkáte. Ale udělejme malou změnu a dnešní pořad nazveme, co by bylo ve včerejší monitoru, kdyby byl včera byl. Nebudeme se tedy zdržovat. A půjdeme rovnou k věci. Dnes začneme v zemi, která spolu se spojenými státy stojí na špičce všeho neřádstva světa. Ve Velké Británii. Portál Politico uveřejnilo článek Kristýny Gallardo pod titulkem První velká parlamentní bitva listrusové? Brexit, samozřejmě. Na podzim se do parlamentu vrátí návrh zákona o protokolu o Severním Irsku. Souboj o zákon o protokolu o Severním Irsku bude pravděpodobně první velkou parlamentní zkouškou nové premiérky, všeobecně se předpokládá, že jí bude listrusová. Poslanci sněmovny Lordů se po návratu parlamentu z letních prázdnin chystají na ostrý útok Proti kontroverzním plánům britské vlády na přepracování protokolu o Severním Irsku. Na krizové schůzce za zavřenými dveřmi se příští týden vysocí pérové, včetně předních bývalých soudců a advokátů, dohodnou na strategii, jak se pokusit zlikvidovat návrh zákona o protokolu o Severním Irsku výbušnou legislativu, která má dát britským ministrům pravomoc ignorovat klíčové části pečlivě vyjednané dohody o Brexitu. Návrh zákona o protokolu prošel letos v dolní sněmovnou bez pozměňovacích návrhů, ale čeká ho skutečná bitva v Horní komoře britského parlamentu, kam dorazí k prvním debatám po období stranických konferencí na začátku října. Toto střetnutí se pravděpodobně stane první velkou parlamentní zkouškou nové premiérky, kterou se podle všeobecných předpokladů stane ministrině zahraničních věcí Listrusová, jenž bude ve funkci od 6. září. Sázky jsou vysoké a pérové nemají náladu na kompromisy. O tento návrh zákona se bude bojovat týdny a týdny a týdny protože je v něm mnoho věcí, které se mnoha lordům ze všech stran budou opravdu nelíbit, řekl Peter Rickers, pér z křížové frakce a bývalý šéf britského úřadu pro zahraniční věci Commonwealth a rozvoj. V lordech vyvolávají obavy dva aspekty návrhu zákona. Plán Spojeného království využít legislativu k vypnutí části severoirského protokolu Což by podle mnoha pozorovatelů znamenalo porušení mezinárodního práva a významné delegované pravomoci, které by ministři na základě jeho ustanovení získali. Jako vždy bude klíčová parlamentní taktika. Poslanci, kteří jsou proti legislativě, se dělí na ty, kteří by již chtěli ve druhém čtení zcela zamítnout. A na ty, kteří jsou pro její výrazné pozměnění a vrácení zpět do dolní sněmovny s ostrým vzkazem nesouhlasu. Úplné odmítnutí návrhu zákona by dalo najevo, že lordi považují legislativu za skutečně nepřijatelnou, ať už v jakékoliv podobě, řekl jeden z předních pérů, který hovořil o podpodmínkou anonymity. Tento pér však také varoval, že takový krok by mohl být vykládán jako urážka zvolených členů dolní sněmovny. Úkolem lordů jako nevolené komory je obvykle spíše kontrolovat a zlepšovat legislativu, než ji zcela blokovat. Mnozí pérové se domnívají, že pozměňovací návrh zákona by byl rozumnějším způsobem, jak upozornit na nejproblematičtější oblasti zákona, i když by se mohl ukázat jako méně účinný při dohadování změny politiky. Pérové uznávají, že bitva bude pravděpodobně tvrdší než boj o podnětný návrh zákona o vnitřním trhu v roce 2020. V tomto případě pomohlo opozici uznání ministra pro severní Irsko Brandona Luise, že návrhy skutečně porušují mezinárodní právo a to způsobem, který označil za specifický a omezený. Návrh zákona se nakonec stal zákonem, ale až poté, co vláda stáhla jeho nejkontroverznější body. Tentokrát ministři trvají na tom, že jejich postup je legální a tvrdí, že návrh zákona o protokolu o severním Irsku je jediným zbývajícím způsobem, jak ochránit mírovou dohodu z Velkého pátku Belfastu. Vláda tvrdí, že historická dohoda z roku 1998, která ukončila desetiletí sektářského násilí, je nyní ohrožena kvůli způsobu, jakým se EU snaží protokol uzákonit. Poslanci trvají na tom, že tento argument je chybný, protože vláda při schvalování protokolu dobře věděla, jaký dopad bude mít v severním Irsku. Listrusová zvažuje, že si koupí čas tím, že spustí článek 16 protokolu o severním Irsku. Návrh zákona je u lordů rovněž vnímán jako uchopení moci výkonou mocí kvůli rozsáhlým novým pravomocem, které by poskytl ministrům a umožnil jim měnit politiku týkající se obchodu v severním Irsku bez nutnosti získat souhlas parlamentu. Odsuzující zpráva, kterou v červenci zveřejnil výbor lordů pro delegované pravomoci a regulační reformu, identifikovala až ve 12 případech delegování pravomocí na ministry, které pérové sledali nevhodnými. Očekává se, že mnohé z těchto případů budou základem pro případné změny. Výbor dospěl k závěru, že návrh zákona představuje tak ostrý přesun pravomocí z parlamentu na výkonnou moc, jaký jsme viděli v průběhu celého procesu Brexitu, a je bezprecedentní ve svém nešetrném zacházení s parlamentem, EU a mezinárodními závazky vlády. Očekává se také, že v parlamentu lordů se znovu objeví několik starých pozněmovacích návrhů, které v dolní sněmovně neprošly, včetně symbolických změn, které mají vyslat jasný signál Belfastu a vlastně i Washingtonu o nadřazeném významu míru v severním Irsku. Pérové se domnívají, že by to vyslalo silný signál všem příchutím severního Irska, že z tohoto pohledu nedojde k žádné změně, řekl Charles Skinul, který předsedá výboru pro Evropskou unii mezi lordy. David Panik, právník zabývající se lidskými právy, který vyhrál spor o článek 50 o Brexitu, Igor Jut, bývalý soudce nejvyššího soudu a svolavatel Crossbenchers, a David Anderson, advokát, který dříve působil jako nezávislý kontrolor britské vlády v oblasti legislativy týkající se terorismu, jsou považováni za jedny Beach pírů, kteří se postaví proti návrhu zákona. Za předpokladu, že se pérové dohodnou na změně zákona, může jeho projednávání mezi lordy trvat jeden celý den pro druhé čtení, Až 6 dní pro projednání ve výborech, 3 dny pro fázi zprávy a další celý den pro třetí čtení. Ping-pong, tedy proces, při němž se návrh zákona posílá mezi oběma komorami, které se snaží vyřešit neschody ohledně konečného znění, by pak mohl trvat několik dalších týdnů, což by mohlo spozdit přijetí zákona až do konce roku. Trusová mezi tím uvažuje, že si získá čas spuštěním článku 16 protokolu, což je legitimnější, i když pravděpodobně dočasný způsob pozastavení platnosti některých částí dohody. Konečné schválení návrhu zákona může z nyní záviset na Labour Party, která je pod vedením Kira Stermera, opatrná, a nezaujímá stanoviska, která by mohla být vykreslena jako stranící EU proti Británii. Hlavní opoziční strana si je velmi dobře vědoma toho, co by si mohli myslet voliči a to bude muset být faktorem v jakékoliv strategii, kterou lordi přijmou, tvrdí výše citovaný Kronzbíš Pearl. Hlasy Labouristů spolu s ostatními opozičními stranami a některými rebelujícími Tory by byly nutné k tomu, aby crossbenchers měli naději na získání klíčových pozměňovacích návrhů. Jenny Chapmanová, vysoce postavená Labour poslankyně ve sněmovně Lordů a jedna z nejbližších starmerových politických spojenců řekla Severu politiko, že její strana se bude co nejkonstruktivněji angažovat ve vztahu k vládním plánům. Dodala však, kdybychom byli ve vládě, tuto legislativu bychom nenavrhovali. Jediný způsob, jak to vyřešit, je dialog a jednání s Bruselem. Čepmenová se domnívá, že mnozí toriovští pérové, kteří jsou proti návrhům, by mohli zpočátku hlasovat proti, ale nakonec by se s vládou spojili, jak by se ping-pongový proces odehrál. Zejména pokud se to stane otázkou autority pro nového konzervativního premiéra. Pérové jsou sice dobře si vědomi, že jakékoliv jejich pozměňovací návrhy budou pravděpodobně zamítnuty v dolní sněmovně, kde mají Toriové velkou většinu. Doufají však, že zdlouhavý proces kontroly Může alespoň vytvořit prostor pro další politická jednání mezi Velkou Británií a Evropskou unii na podzim. Nakonec je tu ještě hudební podkres k tomu, co se skutečně musí stát, což jsou diskuze, po níž bude následovat dohoda mezi oběma velkými uniemi, řekl Kynul. A je to velmi nepříjemná hudba v pozadí a vůbec to není taktika, které bych tleskal. Nakonec ještě dodám a sám za sebe. Tahle trusová je ta ženština, která nedávno prohlásila, že je ochotná jít do jaderné války. Bývala od roku 2019 ministerně pro ženy a rovné příležitosti a od roku 2021 také ministrně zahraničních věcí ve vládě Borise Johnsona. Takže, co byste chtěli? Nemáte pocit, že se Evropou prohání jako okolo Petrových kamenů hejna čarodějnic ve vysokých politických funkcích? Ostatně, podívejte se na to z jiné stránky, z té fonetické. von Lejnová a Trusová. Nezní vám to nějak povědomně? Ve mně to vyvolává pocit, že mám před sebou exkrementy. A pokračovat budeme prostřednictvím Rona Paula a zvědavce ve Spojených státech. Další miliardy pro Ukrajinu, zatímco se Amerika rozpadá. Na internetu koluje videoklip, který ukazuje prezidenta Bidena, jak mluví na nedávném samitu NATO o 7 miliardách dolarů, které americká vláda v té době poskytla Ukrajině. K tomu je připojen další klip, ukazující hrůzný stav několika velkých amerických měst, včetně Pensylvánie, Kalifornie a Ohio. Video amerických měst je šokující nekonečné krajiny špíny, odpadků, bezdomovectví, otevřených ohňů na ulici, drogově závislých zombí. Nevypadá to jako Amerika, kterou si většina z nás pamatuje. Sledovat Bidena, když se chlubí tím, jak posílá miliardy dolarů s korumpovaným vůdcům do zámoří, přičemž americká města vypadají jako rozbombardovaný Irák nebo Libie, je v kostce zahraniční politika Spojených států. Washingtonské elity říkají zbytku Ameriky, že musí podporovat demokracii v nějaké vzdálené zemi. Každý, kdo vznese námitky, je považován za spojence s určeným nepřítelem dne. Jednou to byl Sadám, pak Asád a Kadáfi. Teď je to Putin. Hra je stejná, jen se změnili názvy. Zřídka se ptáme, co je v této dohodě pro ty Američany, kteří trpí platit za naši intervencionalistickou zahraniční politiku. Opravdu si myslí, že pracující Američan v Oháju nebo Pensylvánii je na tom lépe nebo bezpečněji, protože údajně chráníme ukrajinské hranice? Myslím, že většina Američanů by se divila, proč se neobtěžují chránit naše vlastní hranice. Jen v červenci překročilo hranici do Spojených států 200 000 ilegálních osob. Můžeme si být jistí, že se rychle dozvědí o volných penězích, které vláda USA poskytuje ilegálům. Pravděpodobně dostanou i voličský průkaz. Minulý pátek Pentagon oznámil, že na Ukrajinu bude zasláno dalších 775 milionů dolarů. Jak informoval Antivar.com, jedná se o 18. zbrojní balíček na Ukrajinu za 6 měsíců. Došlo někdy v historii k hloupějšímu zásahu USA. Stoupenci této zástupné války mohou oslavovat další pomoc Ukrajině, ale realita je taková, že v žádném případě nejde o pomoc Ukrajině. Takto systém nefunguje. Jsou to peníze vytvořené z ničeho Fedem a přivlastněné kongresem, které mají být vynaloženy na podporu politicky propojeného vojensko-průmyslového komplexu. Je to velký šek vypsaný střední Amerikou bohatým lidem, kteří provozují Raytheon a Lockheed Martin. Američané sledují, jak se jejich rozpočet napíná na hranici limitů, Zatímco tlustěchové z Beltway si uvolňují opasky, aby mohli dál užívat věk medu a strdí. Bloomberg začátkem léta oznámil, že inflace letos stojí průměrnou americkou domácnost více než 5200 dolarů. Inflace daní střední třídy a chudých američanů. Bohatí jako ti, kteří provozují Raytheon a Lockheed Martin, vždy nejprve dostanou nové peníze, než ceny stoupnou. My ostatní sledujeme, jak kupní síla dolaru klesá a klesá. Zatímco Washington slintá blahem v očekávání další many z války s Ruskem na Ukrajině, zbytek Ameriky má pocit, že se z nás stává Zimbabve. Jak dlouho bude trvat, než bochník chleba bude stát bilion dolarů? A lahvinka piva pět? Existuje východisko. Říká se tomu neintervence. Válka na Ukrajině byla způsobena změnou amerického režimu v roce 2014 a neokonzervativním trváním na tom, aby Ukrajina vstoupila do NATO. Ministerstvo zahraničí a CIA si mysleli, že svržení zvolené vlády bylo velkým vítězstvím. Ale my ostatní jsme mezi tím dostali účet. Žádné na to a ani cent navíc pro Ukrajinu. Když se mohl v předchozím příspěvku použít zdroj z tzv. západu, tak teď použij zdroj z východu a podíváme se do včerejších izvěstí. Expert připustil použití nových zbraní Ruskou federací během útoku na Avdívku. Vojenský pozorovatel Alexander Artamonov řekl, že Rusko během speciální operace na ochranu Donbasu může použít nejnovější zbraně během útoku na Avdiivku. Specialista 5. září, tedy dnes, zdůraznil, že ruská armáda používá takové zbraně pouze tam, kde je potvrzeno, že neexistuje žádné civilní obyvatelstvo. Operace jsou prováděny v nejjemnějším režimu, termobarické zbraně se nepoužívají. Termobarické zbraně nemůžeme široce používat, i když je máme. Existuje jen málo možností na přežití po něm, prostě žádné nejsou, dokonce ani pro ty, kteří sedí v bunkru, pokud není zapečetěn, i když je to tři horizonty pod úrovní terénu, řekl Artamonov v rozhovoru s Ukrajina RU. Expert dodal, že v Avdívce mohou ruští vojáci použít metody kobercového bombardování z výšky 8 až 9 kilometrů. V případě velkých měst, jako je Oděsa, Nikolájev nebo Kijev, však takové metody nepřicházejí v úvahu. Už máme bojové lasery na 3 až 4 kilometry střílí a v tuto chvíli, pokud vím, prošli Křest ohněm na ukrajinské frontě, řekl Artamonov. Na konci srpna bylo oznámeno, že Rusko používá nejnovější typ strategických zbraní, hypersonickou raketu Kinjal během speciální operace. Minister obrany Sergej Šojgu řekl, že byl během speciální vojenské operace použit třikrát, což ukazuje jeho brilantní vlastnosti. Již dříve v červnu bylo oznámeno, že ozbrojené síly Ruské federace začaly používat nové vysoce přesné letecké rakety 305 na Ukrajině. Bylo specifikováno, že jsou používány spaluby útočných vrtulníků MI-28NM na důležité objekty ukrajinských vojsk, například na sklady s municí a palivem a mazivy. Na Donbasu pokračuje zvláštní operace Ruské federace na ochranu obyvatelstva Luhanské a Doněcké lidové republiky, kterou ruský prezident Vladimir Putin oznámil 24. února. Rozhodnutí bylo učiněno na pozadí zhoršení situace v Doněcké lidové republice a Luhanské lidové republice v důsledku ostřelování ukrajinskou armádou. A když se tak krásně brůzdáme Evropou, tak se na skok podíváme do Finska a použijeme k tomu defense a komentář autora, který si říká Challenger. Podporujeme soudržku premiérku. Finsko je země neomezených možností. Například, abyste se mohli stát finskou premiérkou, stačí, když máte za rodiče dvě lesby, číču mezi nohama a jste odpovídajícím způsobem hloupá. Příběh současné finské premiérky je jak vystřižený z feministické progresivně postmoderní knihy pohádek. Něco jako pohádka o popelce, avšak místo krásného nadrženého prince na hlavní hrdinku při šťastném pohádkovém rozuzlení čekal nejvyšší státní úřad. Hol časy se mění a co bylo včera, dnes už není. Mýtický příběh vypráví o dívce z chudých poměrů dvou lesbických matek jménem Sana Marin. Anály neříkají, zda je dítě biologicky jejich, nebo bylo splozeno partenogenezí, nebo zda jí dostali přidělenou pro pevné ideově politické postoje a občanskou loajalitu z nějaké heterosexuální rodiny po zabavení finskou obdobu úřadu Barnevernet v rámci finské neomarxistické obdoby programu na politické adopce Lebensborn, aby tím došlo k vyrovnání letitého útlaku a znevýhodnění patriarchátem, nebo zda se jedna z lesbických matek vzepřela přírodě a v rámci svého malidního hnízdivě majetnického pudu se spustila s nějakým chlapem a unesla mu sperma, přičemž ho tahala po soudech kvůli alimentům a kvůli znásilnění. Zřejmá občanská loajalita obou matek rovněž způsobila, že této dívce už od mládí myslelo to správně politicky, byla ve finské obdobě pioníra a socialistického svazu mládeže, čímž připomínala naše soudružky Pekarovou i Adamovou ve dvojitém svetru. Protože byla pilná a přičinlivá, už na střední škole začala pracovat pro neomarxistickou stranu finské sociální demokracie, která má v programu inkluzi, pozitivní diskriminaci a sociální spravedlnost. Slečna Sana Marín dokonce vystudovala vysokou školu. Zatímco její finští spolužáci ze střední školy už dávno dřeli od nevidím do nevidím, aby měl finský stát co rozdávat potřebným, slečna Sana, dcerka chudých lesbických maminek, studovala v magisterském směru 10 let. To ale vůbec nebylo, jako když naši policejní papaláši studovali plzeňská práva. Délka studia se u slečny sany dá vysvětlit jedině tím, že vystudovala velmi náročný progresivní obor, zvaný organizační studia, na fakultě sociálních studií, což, jak již název napovídá, je královna společenských věd s nesmírně složitým a lidstvu prospěšným kurikulem. To obsahuje například gender studies, multikulturní studia, aplikovaný postmodernismus, korporátní neomarxismus, mimovládní aktivismus a další složité obory, které originalitou a složitostí teorémů nesnesou srovnání ani s takovými disciplínami, jako je vysoká abstraktní matematika nebo jaderná fyzika. A požadavkem na rozsah zapamatovaných informací mnohonásobně přečí studia medicíny. Samotná škola je tak náročná, že slečna sana nemusela vypracovat ani magisterskou práci, protože studenti byli tak chytří a nadaní, že sami vymysleli automatický generátor prací, který automaticky garantoval publikace v pírevě mezinárodních časopisech s impact faktorem, čímž studenti jednou proždy vyřešili nejen své magisterské práce, ale také další akademickou kariéru, včetně docentury a profesury. Kromě toho stihla slečna Sana projít několika politickými funkcemi, včetně ministrině dopravy, kde se převážně věnovala podpoře cyklistiky, zákazům spalovacích motorů, a dopravnímu sklidňování v rámci boje za záchranu planety, v čem je finská legislativa lídem celé EU a kam se na ní hrabe takový primátor hřib. To ale zdaleka nebyl vrchol její kariéry. V roce 2019 byla jmenována nejmladší premiérkou na celém světě a musela i hned projít krizovou zatěžkávací zkouškou, protože ji čekala doba covidí. Novopečená finská premiérka však nelenila a naordinovala zemi tak drakonické lockdowny a takový fízlý dohled, že se smrtící virus lekl, utekl a raději nechal finskou populaci imunologicky naivní. Světové proslulosti však premiérka Sana Marin doznala až v momentě, kdy vyšlo všeobecně ve známost, jak paní premiérka tráví volný čas – Paní Sana mezi tím se stihla vdát, totiž v mezidobí, co usilovně pracuje pro dobro planety a všech potřebných a znevýhodněných, taky dost paří. Zatímco ve zbytku Finska panuje de facto prohibice a až kalvinistická morálka, paní premiérka, přestože má doma čtyřleté dítě a práce údajně nad hlavu, nehledě na krizovou situaci v zemi, si pronajímá luxusní hotelové pokoje a luxusní restaurace, kde pořádá několika denní tahy s finskou smetánkou, takzvanými celebritami a dalšími svými kumpány, a není ohrožena ani tím, že by je v noci obtěžovala policie kvůli hluku, ani se jí finský Barnevernet, který si nic nezadá s tím norským, nebude ptát, kdo a jak se během její několika denní nepřítomnosti stará o její čtyřletou dceru. Na těchto akcích alkohol tekl proudem, paní premiérka, která asi bude pod obojí, se zmítala ve vášnivých tanečních kreací tu s klapy, tu s ženami a předváděla kopulační pohyby jako nějaká pubertěčka. Na videu byly patrné i červené oči a midriatické zornice. Přítomné ženy svečené do půl těla, si své bujné rajcovní poprsí zakrývali finskou vlajkou, protože celá finská státnost se před pažbami paní premiérky musí povinně kořit. Celá útrata šla zřejmě na konto finského státu. Zda se tam podával taky koks do konečníku a provozoval chemsex, jako na podobných akcích členů koalice českého pěrstanu, není nic známo. Ale vzhledem k výdrži a rozkmitu paní premiérky, budou budivé aminy vedle alkoholu nejspíš naprosto esenciální složkou podávaného mixu. Když celá šaráda paní premiérky vyšla najevo, opozice byla zděšená. Dle neomarxistických novin zuřila. Přičemž argumentovala důstojností premiérské funkce. To se ale konzervativní zpátečníci přepočítali. Na obranu soudružky mladé premiérky se postavila celosvětová neomarxistická fronta asi tak pěti radikálních feministek tím, že začala postovat na sociální sítě své taneční kráce spočívající v jalovém předvádění kopulačních pohybů. Progresivně postmoderní média, přitom každý přírůstek videí na podporu soudružky premiérky, oznamovaly palcovými titulky v novinách. Bavit se a tančit ve volném čase je přece naprosto legální. Paní premiérka si s velkým odstupem nechala dělat test na drogy. Což znamená, že nehulila, protože jiné drogy již byly po několika dnech či možná týdnech dávno metabolizovány a pozitiva čehokoliv, kromě tetrahydrokanabinolu, která je zachována až po dobu 50 dnů, by stejně byla naprosto nemyslitelná. Pro progresivně postmoderní neomarxistická média byla tím pádem věc uzavřena, paní premiérka očištěna, protože státní laboratoře, podobně jako ženy u soudu, nikdy nelžou. K podporujícím členům neomarxistické fronty se rovněž přidali i čeští piráti, kteří paní premiérce vyjadřovali obdiv i úctu a na protest proti zvrácenému a zpátečnickému patriarchátu uspořádali velkou pažbu se žernicí na státní útraty. Po dobré a záslužné práci pro lid, jak se vyjádřil předseda Pirátské strany pan Bartoš, si prý všichni, včetně finské premiérky, zaslouží pořádný voraz. Panu Bartošovi bylo doporučeno, aby extendoval legitimní kopulační kreace paní finské premiérky a na protest proti konzervativnímu tvářství si ho veřejně vyhonil. Mohl by si rovněž po vzoru jeho přítele a politického partnera pana Hlubučka dát i trochu koksu do předkoškového vaku. Podle stejné logiky, kterou použil pan Bartoš, je taková honitba naprosto legální, doporučuje ji 99 ze 100 pirátů. Navíc dle předchozích postojů pirátů a jiných neomarxistů, když vám leze testosteron i ušima, koukání na porno a honění je věc, která je pro zdravotní stránce velmi prospěšná. Pan svobodný zednář Bartoš nicméně všechny naděje zklamal a naprosto legální honitbu veřejně neprovedl. Důvod tohoto kroku není znám, asi trpí nedostatkem testosteronu, nebo je prostě jenom srab a neumí se postavit za svůj boj proti proruskému fašistickému útlaku a za větší sociální spravedlnost. Piráti by si měli zvolit nového předsedu. Jsem přesvědčen, že takový pan Holodňák by po pár jointech a pár panácích výzvu určitě přijal. Možná by k veřejné a naprosto legální kopulaci přesvědčil i paní pirátskou poslankyni Richterovou. Pro zakrytí intimních partií by mohli použít třeba po vzoru finské premiérky českou vlajku. Dost bylo courání po zahraničí, jdeme domů a dáme si Lubomíra Mana ze zvědavce. Kým senátor vystrčil vlastně je? Čechem rozhodně není, protože se prohlásil být Tajvancem a snad prý i Ukrajincem. Vylučme tedy z dalšího zkoumání možnost, že je, třeba že zastává úřad předsedy Českého senátu Čechem, a zkoumejme onu možnost senátorem Vystečilem vyjádřenou jako fakt, že je Tajvancem a Ukrajincem. Nejdříve proberme onu možnost první, čili že je Tajvancem, což je nesmysl už od prvního pohledu, co je totiž pro Tajvance jako ostatně pro všechny Číňany typické, jsou nadočnicové oblouky lepky, které neleží ve vodorovné linii, jako je tomu u členů rasy indoevropské, ale oba tyto oblouky a od svého vnějšího okraje k okraji vnitřnímu směřují mírně od zhora dolů. Nic takového nelze, a to ani při nejzevrubnějším studiu vystačilových obličejových kostí zaznamenat, takže názor, že senátor vystačil Tajvancem, Lze dobrým svědomím označit za vědecky nepodložený a tudíž nepravdivý. K podobným závěrům lze dospět i při rozboru údajného vystačilova tvrzení, že je i Ukrajincem. Tež zde se totiž řadou tohoto tvrzení stala obličejová kost, zvaná tentokrát ospalatinum, tvořená dvěma horizontálními lamelami z ona vrchní, tvořící podklad vrchního patra úst je u Ukrajinců připoutána ke svorníku obou uvedených lamel pevněji, než je tomu u občanů jiných národností a také, a to je důležité, než je tomu u senátora vystačila. Takže ani Ukrajincem vystačil být nemůže a ani jim není. Takže jakou národnost by si tento záhadný muž, který průkazně není ani Čechem, ani Tajvancem, ani Ukrajincem a k žádné jiné národnosti se nehlásí mohl, a to práva, zapsat do občanského průkazu. Pátral jsem v tomto směru dlouho a usilovně, probral jsem všechny národy i kmeny, hledal jsem v těchto celních znaky, které jsou, či mohly by být společné se znaky senátora vystrčila, Stokrát a tisíckrát jsem šel po stopách, které byť se zdály zpočátku nadějné, skončily obrazně nazíráno, náhle v písku či trávě. Až jsem na to konečně přece jen kápl. Vystrčil je Kambodžan. Jak jsem na to přišel? Za prvé, lebeční kosti vystrčila a lebeční kosti víc než 80% Kambodžanů jsou shodné. Za druhé, Zhodné jsou i tělesné konstituce vystečila a většiny Kambodžanů, charakterizované těmito znaky. Výška pod 180 cm, útlý pas, dlouhá bříška svalů a krátké svalové úpony a rychlý metabolismus, který i při zvýšených dávkách živin nedabírá téměř žádný tuk. Už tyhle dvě schody by pro určení národnosti senátora vystrčila byly dostatečné, ale já k ním si dovolí přidat i schodu třetí, která už činí mou kategorizaci senátora Vystrčila jako Kambodžana absolutně nespochybnitelnou. Takže za třetí. Téměř naprosto shodné je psychické ustrojení Kambodžanů a vystrčila, charakterizované u obou těchto entit především sklonem ke zbřehému fanatismu vystrčil fanaticky nenávidí lidi, kteří tak zaníceně jako on nepoklonkují Washingtonu a Bruselu, což prokázal svou famózní cestou na Tajvan, zatímco kambodžané své nadání pro fanatická řešení prokázali, když jeden tábor jejich 17 milionového národa, zvaný Rudí Kmérové, dokázal pod vedením svého vůdce Pol Pota povraždit a to většinou prostým podřezáním hrdla, jako se to děje u porážek pocvinčat více než dva miliony příslušníků tábora druhého. Schoda je teda nepochybná. Národnost senátora vystrčila určena, takže zbývá už jen to poslední. Aby si totiž kambodžané pro svého krajana už konečně přijeli. Protože monitor není spravodajský pořad, nevadí, že se v něm objeví věci, které nejsou dnešní nebo včerejší, Podstatné je, že se jedná o komentáře, které něco chtějí různou formou říci. I proto jsem na následující chvilky zařadil komentář z Defenzu, jehož autorem je kdosi, kdo se skrývá pod značkou Pako. Titulek zní Úplně blbá kráva Babiš není můj šálek kávy. Nejde mi o jeho pletky s komunisty, ty měl i jeden nejmenovaný generál, co se chce stát prezidentem. Vadí mi temná místa z doby, kdy tak prudce zbohatl, a jednoznačný finanční kalkul při vstupu do politiky. Jistě, člověk s bohatou jazykovou výbavou, s kontakty do zahraničí a přiznejme i s vrozeným obchodním duchem měl v devadesátkách o něco lepší startovní čáru než mnozí další z nás. Pokud si někdo představuje sama sebe ve chvíli rozhodování, jestli tu stovečku milionů přivlastnit si nebo ne, a bude mi tvrdit, že by to neudělal, nevěří mu. Je to jen holá závist. To už můžeme rovnou zavřít všechny, kdo mají na účtech více jak osmi místné sumy. Nebudu Andyho nazývat kriminálníkem, když ho žádný, zatím žádný řádný soud za žádný zločin neodsoudil. Ale prostě můj hlas politická divize jeho konglomerátu nikdy mít nebude. Obecně politici jsou mi jako lidé hostejní, považuji je až na pár výjimek za duševní mrzáky s pokřivenou morálkou a psychopatickým jednáním. Asi za to může i má vlastní zkušenost s jedním vrcholným politikem, o kterém jsem tu kdysi psal. Andy si rozjel svou vlastní kampaň. čertví, ví, jestli je zatím prezidentská kandidatura nebo jen, jak tvrdí sám Andrejko, kampaň hnutí ano. Jezdí jako kdysi Zeman i do totálních zapadákovů, hovoří s těmi, co ho chtějí poslouchat a já mu v tom bránit nebudu. Jsou to jeho peníze, jeho fanoušci, takže pokud s tím neotravuje mě osobně, je mi jeho chování ganz egal, a obec aspoň dostane pár korun za zábor prostranství, proč tedy ne? Bohužel se v naší nemocné společnosti vyskytují marodi, kteří své mindráky řeší objížděním babišových vystoupení, pískají na píšťalky, hulákají píčoviny a ještě jsou na své inkoherentní jednání hrdi. OK. Mě tedy baviš nestojí za to, abych si vůbec zjistil, že se bude v ten a ten čas vyskytovat poblíž mého bydliště, brát si v práci volno, jí do horka či deště a tam vyřvávat to, co se v českých zemích opakuje už několik let. Prostě je mi volnej a mnozí lidé stále ještě nepochopili, že nejhorší trest pro politika je nezájem a nulová účast na schromáždění. Každý v showbiznesu totiž ví, že i negativní reklama je reklama. A politika je showbiznis, i když poněkud bizarní. Aniž bych o to stál, zhlédl jsem záběry z vystoupení Babiše v Kopřivnici. Jakási hysterická kráva s dítětem na krku, jak vyšinutá žvala pořád dokola Stbáku zloději a další variace na stejné téma. Nejhorší bylo, že to vše dělal za přítomnosti své asi tak dvouleté ratolesti. Psychické následky, které si dítě ponese, té potehlé ženštině vůbec nepřišly na mysl. Jsem zvědav, zda zakročí sociálka a případ psychického týrání dítěte bude řešit. Vždyť málem spadlo Andymu do náručí. Když jsem se pak dočetl, že ona matka má jméno, a ještě navíc figuruje na místní kandidáce za lidovce, bylo mi z toho smutno. Jen to dokazuje, že politiku nehodlají dělat jedinci s duševní stabilitou. Když jsem tu dobrou ženu viděl s dětskem na krku a stváří s různěnou fanatickou zlostí, vzpomněl jsem si na jeden starý, drsný vtip. Jde baba se zlým kukučem do supermarketu, před sebou pohlavkuje a okřikuje své dvě děti. Starší pán u vchodu se zeptá: To jsou vaše děti, mladá paní? Dvojčata? Hovno, dětku, jedný je šest a druhý osm. A proč se vůbec ptáš? No, přijde mi skoro nemožný, že by vás někdo šukal dvakrát. Přesto přeji paní Horinové hodně štěstí a hlavně dobré trávení. Bude ho potřebovat. Protože díky takovým odpůlcům to má Babiš jistý. A protože v sobotu byla v Praze velká demonstrace, tak se k ní vrátíme slovy Jindřicha Kulhavého. Návrat k demonstraci. Sobotní demonstrace na Václavském náměstí byla mnohými očekávanou událostí. A možná i samotné pořadatelé překvapilo, kolik lidí z celé republiky na ní přijelo. Trochu smutnou realitou je poměrně malá účast mladších ročníků, což však lze vysvětlit dlouholetou masáží na školách a v médiích, jejíž součástí je podpora globalismu a světa bez hranic. U mladé generace se vytrácí vlastenecké cítění, vnímání rodné země jako té, ve které by měli žít, také neustálé opakování toho, jak je západ napřed a my ho jen doháníme. Pravdou je, že ho částečně spíše živíme a naše zadlužování je přeléváním peněz právě směrem k tomu západu, který především díky chování Spojených států a Německa profituje z určité ekonomické negramotnosti Čechů a zaprodanosti jejich elit. U mládeže je zanedbávána výchova klásce a respektu k vlasti, a jen velmi málo jí je vysvětlováno, jak složité soužití s germánskými národy v historii slované měly. Je chybou, že se z dějepisu a zeměpisu staly na školách vedlejší předměty. Samotná demonstrace vyvolala mnoho diskuzí. Lidé, kteří přišli na Václavské náměstí, tam chtěli dát najevo nespokojenost se současnou i minulou vládou. Samotné demonstrování nic neřeší, pouze dává mandát k dalšímu postupu samotným organizátorům akce. Ve skutečnosti jsou lidé před podiem důležití v tom, že svou účastí podpořili vystupující, aby mohli dále postupovat v boji proti proamerické, prounijní a proukrajinské vládě, která svými postoji postupně likviduje i to, co tu ještě zbylo. Z ideologických důvodů odpojila Českou republiku od ruských zdrojů energií, nerostného bohatství a dále zadlužuje naši zem – je třeba si přiznat, že si Češi i díky včasnému nepochopení volebního podvodu, kterým bylo slučování do koalicí již před volbami, zvolili do svého čela politiky dlouhodobě připravované ke kolaboraci s Berlínem, Bruselem či Washingtonem. Nenadarmo mnozí z nich jezdili na sjezdy Landsmannschaftu, na stáže do USA, či se stali členy Bakalovo-Sorošovského Aspen Institutu. FIALA je navíc významným členem panevropského hnutí prosazujícího Evropu bez hranic. To zní sice krásně, ale mnohonárodní stát je průšvihem od počátku, kdy se různé národy odlišných tradic a historie mají začít promíchávat. I ve Spojených státech, které k podobnému uspořádání spějí stovky let, dosud existuje mnoho problémů vzniklých z odlišnosti jednotlivých národů a jejich neschopnosti soužít se. Vláda Petra Fialy už tři čtvrtě roku zásobuje Ukrajinu zbraněmi, s čímž začala již před začátkem konfliktu s Ruskem. Vystupuje doslova nepřátelsky k Moskvě a svým chováním se zařadila k nejvýraznějším odpůrcům Vladimíra Putina, aniž by ji zajímal názor českých občanů. Většině z nich, tedy alespoň těm nezmanipulovaným médií, je rozhodně blížší možnost zatopit si, vykoupat se v teplé vodě, nákup levnějších pohoných hmot a potravin, než podpora američany dosazeného ukrajinského premiéra Zelenského a jeho režimu inklinujícího k nacizmu a protiruskému rasismu. Uvažujícím lidem samozřejmě dochází, že za zvyšováním cen a inflací není pouze válka na Ukrajině, která má zajistit do budoucna Rusku větší bezpečnost a utvořit nárazníkové pásmo před roztahovačností vojenského paktu NATO a také se snaží ochránit rusky hovořící obyvatelstvo žijící na území Ukrajiny, ale především prosazování Green Dealu a pokus přiblížit Evropu k cílům fanatika Švábeho spojeným s Great Resetem. Dlouhotrvající varování z úst ruských politiků bylo ignorováno. USA, Velká Británie a Německo postupně plundrovali samotnou Ukrajinu a bohaty na ní tak, jako na nás v době, kdy u nás bylo ještě co odkoupit a ukrást. Fiala a Spol se rozhodli postavit na stranu západu a odpojit nás od všech zdrojů. Začali s tím už předchůdci této vlády, kdy po výmyslu o ruských agentech vyhazujících do povětří verbětický areál napěchovaný zbraněmi, vyřadili Rusy z tendru na dostavbu jaderné elektrárny Dukovany a vyhostili ruské diplomaty, byť i o agenty tajných služeb. Ostatně ti pracují na většině velvyslanectví po celém světě. Tím vším se však demonstrace nezabývala. Spódia o Rusku nikdo nemluvil s výjimkou slov o potřebě navázat kontakt s Gazpromem a zajistit přímé dodávky plynu. O tom a o cenách energii promluvili skuteční odborníci, kteří v okolí vlády a příjmovní absentují. První část vystoupení byla určena jim, druhá lidem s politickými ambicemi, což je také logické, protože někdo musel celou akci zorganizovat a bez politických tlaků na vládu nic změnit nepůjde. Na sociálních sítích se našlo mnoho kritiků tvrdící, že jde o jakousi obdobu Majdanu a připravenou akci, jejímž výsledkem má být politická ročáda podobná té v roce 1989. Ano, výměna politiků je úkolem, který si organizátoři dali. Ano, Většina vystupujících má motivaci v získání politických postů. Ale jak by si kritici akce představovali změny bez těchto lidí, kteří de facto svým vystoupením nasazují své krky, investují do toho peníze a čas a energii? Většina těch, kteří nesouhlasí s vládnutím fialy, přesto zůstali doma a ještě kritizují, jsou především líní, pohodlní a sebestřední jedinci často s velkým egem a pocitem vlastního nedocenění. Vidět za vším konstrukci a sabotovat jakýkoliv pokus vedoucí ke změně k lepšímu není moudrost, ale spíše jde o prostý defétismus. Jistě můžeme očekávat jisté vyprofilování se u jednotlivců, kteří mohou zklamat, objeví se jistě další osobnosti, které mohou nakonec být i výraznější. Demonstrace tohoto rozsahu však může nastartovat přínosné změny podobně jako v Bulharsku. Reakce vládních činitelů zatvrzelých pro unijních zastánců Šafr, Tuna, Mitrofanov, Hřebejk a jim podobných ukázala, že si uvědomuje riziko, které je může smést. Tvrdit, že byl Václavák plný proruských trolů je jen hysterickou ukázkou a směsí arogance, strachu a nabubřelosti. Demonstranti ještě nic nedokázali, ale dali najevo, že ne každému je lhostejné, co se tu děje. Nebyla to pro ruská akce, ale v důsledku především protivládní, částečně také protiunijní, protiamerická, protiněmecká a protizelenská. Ti lidé tam nechtějí žít pod ruským dohledem, chtějí žít svobodně v neutálně vystupujícím státu s možností partnersky spolupracovat s každým, kdo pro nás bude přínosem a je s podivem, že nás tam bylo jen 100 tisíc a ne 10 milionů. No a protože se blíží konec dnešního pořadu, který jsem nazval Co by byl ve včerejším monitoru, kdyby byl včera byl, tak i já přejdu se svou troškou do mlína a navážu na téma předchozího příspěvku, ve kterém padlo jméno, které použiji já. Jméno člověka ducha mdlého, nebo spíš charakteru, který je tak rovný, že značka pro paragraf je nejkratší spojnicí pro dva body. Ale to jméno zcela jistě znáte, tak pojďme na to. Tenhle příspěvek jsem nazval Kdo je fašistická spodina, ty hňupe? Pokud chcete vědět, jak vypadá liberální demokracie v celé své kráse, tak si přečtěte článek, který vyplodilo Forum 24, které samo sebe označuje právě za názorový internetový deník pro obranu liberální demokracie. Těm, kdo mají slabší žaludek, čtení v tomhle deníku vřele nedoporučuji, protože by se jí mohl zdvihnout a nevolnost by trvala delší dobu. Titule k tomu Petr Šafr dal – fašistická spodina Putinových příveženců zaplnila polovinu Václavského náměstí. Abyste měli představu, co to individuum, které se zove Schafer vyplodilo, tak budu citovat něco věd z toho jeho intelektuálního průjmu. Téma odporu proti vládní politice zatím nedokáže zaplnit demonstranty hlavní české náměstí v Praze. Skutečně masové účasti se nedočkala ani sobotní protestní akce Česká republika na prvním místě. Pozorovatelé mezi novináři hovoří o několika desítkách tisíc lidí, policie demonstrantů mírně nadržuje, když mluví o 70 tisícovém davu. Protivládní demonstrace v každém případě zaplnila jen horní část Václavského náměstí, Navíc jde o menšinu s velmi bizarní proruskou orientací v době, kdy ruská vláda podniká agresivní invazy a vražedné útoky proti civilistům na Ukrajině. A dále, že Čech, který hájí Putinovo Rusko, je očividný zrádce a zločinec. Mezi agresivními mluvčími byli bývalý prezident Agrární komory Zdeněk Jandejsek nebo údajný energetický expert Vladimír Štěpán. Vystoupil zde také poslanec SPD Jiří Kobza. Stop. Byl jsem tam, ovšem jako očividný zráce a zločine se necítím. Snad proto, na rozdíl od šafra, nemám mozek zatemnělý nenávistí k jinému názoru, takže musím projevit velký útiv nad tím, kde sebral informaci, že tam vystoupil Jiří Kobza, který tam nebyl. Opravdu důvěryhodná slova. Stejně tak důvěryhodná jako ta další. V desetimilionové zemi je normální, že se pár desítek extremistů a primitivů projde po náměstí. Skutečný problém je, když se staví za agresivní fašismus cizí a nepřátelské mocnosti. Měli bychom si z toho odnes jasné poznání. Máme tu nebezpečnou extremistickou sílu. Proruské fašisty, kteří se zaklínají českým vlastenectvím. Přitom jde o exemplární zráce národa a naprosto primitivní spodinu společnosti. Stačí se na ně podívat. Nemá smysl se dále těmi jeho exkrementy zaobírat, nepě škoda utráce drahocený čas dnešního pořadu pro takového, jak to jenom říci slušně. Zvláště, když něco takového nedokáže porovnat ty milionchvilkové zábavy, kdy jako užiteční idioti i tam jdou lidi za zábavou, aby mohli v rytmu prorežimních umělců trdlovat, zatímco na tuhle demonstraci Lidi vyhnal obyčejný strach. Možná, že by bylo lepší říci hrůza z toho, co je čeká v nejbližší budoucnosti, protože ta současná ničemná vládní garnitura na občany téhle země kašle. Ale co, jestliže jsem v jeho očích stejně tak jako ostatní, kteří mají jiný názor než on a jeho loutkovodiči, fašista a očividný zráce a zločinec a spodina společnosti? tak si mohu dovolit o něm říct, že je to vykastrovaný samec tura domácího a to vlastně toho vola urážím, nebo to zvíře je velice užitečné, na rozdíl od toho šafra, který je tvor veskrze neužitečný a obávám se, že se nenajde dostatečně výstižné zprosté slovo, které by přesně vystihlo jeho charakter. Neboť ze všeho, co řekne a napíše, čiší naprosté pohrdání občanem této země. Pokud si někdo někdy tu jeho žumpu přečte, což vám vřele v zájmu zachování duševního zdraví nedoporučuji, pak pochopíte, v čem tkví ta jejich liberální demokracie. Mimo jiné i v naprosté nezdělanosti, kdy on a jeho soukmenovci ani neznají význam slova fašismus. A nebo znají, ale je daleko horší, že pojmy zcela vědomně převracejí a pracují s nimi přesně v intencích písně Karla Kryla z roku 1993 Demokracie, který v ní zpívá a z těch, kdo pravdu zpívali, dnes nadělali zráce. A závěrečná sloka zní, demokracie dozrává do žaludečních vředů, bez poctivosti, bez práva a hlavně bez ohledů. A je to mílka soukromá, snad optického klamu, že místo srdce břicho má a místo duše klamu. Inu nezbývá než dodat, že ten kryl byl vizionář, který viděl, kam ta tzv. sametová revoluce spěje, a my si teď jejich vymožeností užíváme plnými doušky. Za pár dní budou komunální volby a já jsem zvědavý, zda se lidé v této zemi alespoň trochu pochlapí a prostřednictvím těchto komunálních voleb vystaví tomu fialovému hnusu, včetně jeho slouhům, jako je například to ve skrze odpudivé individuum šafr účet. Ovšem, když se tak na to dívám, tak se obávám, že ti, co nepustí z ruky šmatlafon, si pro samou zábavu ani nevšimnou, že strkají hlavu do oprátky. A tak to dopadne stejně, jako v poslední době to dopadá. Ovšem, až si to všimnou, tak už bude pozdě. Nakonec podívejte se do Francie. Nedávno se tam konaly prezidentské volby a před nimi mohutné demonstrace, o jakých se nám může zdát, jenom zdát, při kterých dostali demonstranti přes držku. No a výsledek zase zvolili toho globalistického poskoka Macrona budeme stejně blbí jako ti frantíci? A to už je vážení přátelé pro dnešek všechno. Hodina je za námi, takže teď už zbývají jen obvyklá slova na závěr. Od mikrofonu ze studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do čtvrtka loučí, ovšem dáli Bůh a cenzor, Ivan Votava. Nasledanou.